12. 34. Ale jo. Co to kurva je? Je to tam člověk krutý. Teďka to je 12, 17, 21, 24, 25, 28, 31, 33, když tam přidáš i tyhle, Fidžo měl o jeden víc. Ty vole Fidžo, ale ty jsi to neviděl za zádu, ty vole, co to teď? Tak pojď, tak jedem Fidžo. Tak stává se, že jedem.